Vlastně, když slyším intelektuály, jak mluví o voličích Zemana, tak jsou to pitomci, kteří nerozumí ničemu a tak dále. A když slyším voliče Zemana, tak říkám, no jo, ty Pražáci jsou úplně odtržený od reality, vůbec nevědí, jak funguje život a tak dále. Ale v zásadě oba dva ty tábory říkají to samý, ty druhý jsou blbci. A to je ta niť, která se vede tou společností. A samozřejmě já jsem ten chytrej, že jo, takže oni jsou ty blbci, tak to je i u mě. A pak já si teda nutně kladu otázku, když jsem tak chytrej, tak jak to, že nejsem schopen ten intelekt použít k tomu, abych byl schopen s tou druhou stranou komunikovat srozumitelně pro tu druhou stranu, když jsem tak chytrej. A každopádně já si myslím, že pokud to dobře dopadne a pan profesor Drahoš dostane tu příležitost, tak musíme napřít ten intelekt, pokud nějaký je a pokud je vůbec použitelný pro tuhle dobu, která je vlastně nová, a napřít tím způsobem, aby tento rozkol v té společnosti se pokud možno podařilo zacelit. A protože představte si, že jsme na jedné lodi a teďka jako kuchaři jdou proti plavčíkům. Jo. A chceme, aby loď jako jela dobře. Jo. A oni jsou potřeba i ty kuchaři, i ty plavčíci. A ano, měli jsme tady leadership, který říkal, hele, plavčíci, ty kuchaři stojí za prd, prostě pobejte se. Tohle to není způsob, jak ta země může být prosperující. Myslím si, že je, pokud ten intelekt, teda vůbec ještě jednou, pokud ten použitelný intelekt, že to, co bylo v minulosti, tak už dneska nemusí platit, tak pokud tady skutečně je, tak je třeba ho napřít tím směrem, abychom přemýšleli, jak v tom daném novém prostředí pracovat s informacemi tak, aby tato společnost nebyla tak paralyzovaná jako momentálně, protože pro ní je to velmi nebezpečné. A chtěl bych popřát vlastně panu profesorovi Drahošovi, pokud se mu to podaří, pevně věřím, že se to stane, aby nezapomněl vlastně na ten hlavní úkol, a to je sjednotit tuto zemi a spojit. A druhá věc, aby potom nezapomněl srozumitelným jazykem komentovat důležitá témata, jako je naše místo v Evropské unii a ty další klíčové otázky, jako je euro a další věci, protože skutečně v tuto chvíli nám trošku ujíždí vlak a v tomto směru já bych jako opravdu souhlasil s Ivanem Gabalem, že toto je zásadní věc a my už nemáme na co moc čekat. Jo? Takže my musíme prostě se jasně přihlásit k tomu komitmentu v Evropské unii, musíme, podle mě Evropská unie si uvědomila, že musí vnitřně dorůst prostě do nějakého formátu, že to byl vlastně ekonomický obr na hliněných nohách, který neměl společnou armádu, společnou ochranu hranic, společné tajné služby a další funkce, které nutně potřeboval, a že tato chyba už se teďka odhalila a že se vlastně stane, jo, a buď s námi nebo bez nás. Děkuji za pozornost.